Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Člověče, když to nechceš říct mě, tak komu teda? Ona, víš, je to ještě všechno takové hodně čerstvé. Sepy, neboj, budeš mít štěstí. Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech.